Tak posílám video z montáže, závora automatická, zmáčknu ovladač. Jo, závora mi normálně jede, abyste slyšeli cvaknutí, přiblížím to k řídící jednotce. Jo, takže normálně závora vypla, dám znova povel, závora jede nahoru. Dojede, vypne. Tak. Nejde mi ovšem tady projet na té trojce, jak to tam máte. Zmáčknu znova, aby se to automaticky projelo, cvakne to a nic, vyhodí OL, 2 čárky, nazdar. Závora se ani nehne. Já bych potřeboval nastavit automatický zavírání, to se nastavuje tady v 8. Znova zmáčknu, měl bych zmáčknout znova, měl by se tam rozsvítit čas a pak znova a mělo by se ten čas jakoby ukončit nebo kolik chci. To se prostě neděje. Já tady na 8 zmáčknu, rozbliká se mi dioda, zmáčknu znova, OL, nic se neděje. 6 mám nastavenou, jo, 4 mi svítí, 6 mi svítí, všechno. Fotobuňky mi fungujou. Jo, já když teď projdu fotobuňkou, tak se to odvírá, projdu. Teď nevím teda, jestli to mám nastavený, protože jsem to nastavoval. Musíme ještě to teď zvednout. Tak, jsem do fotobuňky. Závora se zastavila, je to takový teda celý zpomalený teda, jo. Vylezu z fotobuňky a jde to dolů. Abych teda ještě potřeboval v ideálním případě, aby se to takhle nezastavovalo, aby to jelo hned dolů, i když ta fotobuňka je přikrytá. Takže já pustím závoru, jede nahoru, vlezu do fotobuňky. Je teda reaguje to úplně teda zpomaleně, šíleně. Teďko vylezu. Tak, teprve se něco děje.